Vítejte na kanálu Historické okamžiky. Dnes vás zveme na výlet do srdce Prahy, kde prozkoumáme fascinující příběh Barrandovských teras. Tyto terasy nejsou jen obyčejným místem, jsou ikonou české architektury a kulturní historie. Jak vznikly, jaký měly význam a co se s nimi děje dnes? Barrandovské terasy, nacházející se na jižním okraji Prahy, jsou unikátním příkladem funkcionalistické architektury z 30. let 20. století. Byly postaveny podle návrhu slavného architekta Maxe Urbana, který spolupracoval s významným investorem a vizionářem Václavem Havlem, otcem budoucího prezidenta České republiky. Terasy byly inspirovány slavnými francouzskými letovisky na Azurovém pobřeží, což jim dodalo nádech světovosti a luxusu. Stavba začala v roce 1928 a již v roce 1929 byly terasy slavnostně otevřeny. Barrandovské terasy se rychle staly oblíbeným místem pražské smetánky a kulturní elity. Nabízely nádherný výhled na Vltavu a město Prahu, luxusní restauraci, taneční parket a také plavecký bazén. Byly místem, kde se setkávali umělci, politici a podnikatelé a kde se odehrávala řada významných společenských událostí. Barrandovské terasy byly architektonickým skvostem, který kombinoval moderní funkcionalismus s elegancí meziválečné éry. Dominantou komplexu byla prostorná terasa s vyhlídkou, která poskytovala panoramatický výhled na Prahu a Vltavu. Terasy byly obklopeny zelení a zahradami, které vytvářely příjemné prostředí pro odpočinek a relaxaci. Restaurace byla vyhlášena svou vynikající kuchyní a špičkovými službami, což přitahovalo návštěvníky z celého Československa i ze zahraničí. V průběhu let však barrandovské terasy zažily i těžké časy. Po druhé světové válce a zejména během komunistické éry ztratili svůj původní lesk a význam. Postupně chátraly a byly částečně uzavřeny. Přesto však zůstaly v povědomí lidí jako symbol meziválečné elegance a kulturního života. Dnes se barrandovské terasy snaží o svůj comeback. Probíhají zde rozsáhlé rekonstrukční práce s cílem obnovit jejich původní krásu a význam. Plány na revitalizaci zahrnují obnovu restaurace, vybudování nových společenských prostor a přístupných veřejných míst. Cílem je vrátit terasám jejich někdejší lesk a znovu je otevřít pro veřejnost jako místo setkávání, kultury a odpočinku. Barrandovské terasy nejsou jen architektonickým skvostem. Jsou také důležitou součástí kulturního dědictví Prahy a České republiky. Připomínají nám dobu, kdy Praha byla centrem evropské kultury a společenského života. A jejich příběh pokračuje i dnes, kdy se snaží ožít a znovu se stát místem, které spojuje minulost s přítomností. Děkujeme, že jste se k nám připojili na této cestě historií barrandovských teras. Nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu Historické okamžiky, abyste nezmeškali žádné další fascinující příběhy z naší historie. Dejte nám like a napište do komentářů, jaké historické místo nebo událost by vás zajímaly příště.